Dnes se na veletrhu For Beauty ptáme lidí, co si myslí, že je tohle. Co myslíš, jaká je to vůně? Ježišmarja, to vůbec nevím, ale hrozně to voní, jako, ale No, já tam cítím třešeň, jako takový něco jako bruslinky nebo něco takového mi to připadá. jsou tam ovocní chutě v tom rozhodně, ale tam teda cítím převážně třešeň. Nějaký ostružiny nebo nevím, borůvky. Je tam nějaký druh dřeva v tom. Taky? Myslím si to, no. Mejdlová. A je tam ještě něco nakyslého, ale to nevím, co je, protože já jsem hodně převoněný tady z těch vůní tady. Všechno tady voní, že jo? Tak tohle je taková vůně ilang. Ilang se to jmenuje, taková žlutá kytička vlastně, ale určitě to může připomínat všechny tyhle věci. Super. Co myslíte, že to je? No takhle podle toho, jak mám v ruce, bych řekl, že to je mýdlo. Mýdlo. Vypadá jako mýdlo. No, mydlo. A když vám řeknu, že to mýdlo není? No určitě to bude něco jako do sprchy. Takový ten vosk, jakože si tím potřeš tělo asi řekl navoskované. No, já jsem si myslela, že to je čokoládový, ale doufám, že ne, když to má mydlovou vůni. Tak vypadá tak svíčka. Buď nějaký tělový peeling nebo mýdlo. A nebo to může být třeba, někdy se dělají i ty šampony, takový i čistící. Šampuk, jo. Šampůk nebo... A vy jste první, kdo na to přišel, výborně, je to tuhý šampon. Já si myslím, že to je nějaký tuhý šampon. Vy jste to řekla na první dobrou, výborně. Může to být šampon třeba suchej, teda suchej, no jako tuhej. A co myslíte vy? Že to bude fakt na jídlo. Skvělá odpověď. Máte pravdu, je to tuhý šampon. Jo, jakou vůni takhle obecně máte v kosmetice ráda? Já mám ráda svěží vůni, takže citrusy, bergamot. Já mám ráda ovocný vůně, takže určitě třeba ta borůvka, to je moje oblíbená. Třeba jablko ze skořicí. Já mám rád takovej ten vodnatej, všechno i vůně mám rád jakoby buď citrus, anebo vodu. A když je to jako těžší, tak dřevnatej. Vanilka a pak nějaký citrusy. Co vám voní? Mně všecko. Všecko, fakt. Já asi takový ty svěží, mám rád třeba zelený čaj, eukalyptus, takový to, co nabudí asi spíš, no. Jo, já zbožňuju třešně, takže když je voní to po třešních, tak je to pro mě moc důležitý. Ale vlastně přírodní kosmetika, tak když jako se tam přidává nějaký aroma, tak už to pak není moc přírodní, takže to musí jako vonit spíš jako třeba nějaký bylinky nebo tak něco, aby to nechávalo to přírodní složení toho produktu. Když teď už víte, je to tuhý šampon, tak v jakém tvaru by se ještě mohl prodávat? No tak třeba v nějakým s takovejma výstupkama, aby to dobře třeba prodrbalo hlavu nebo tak. Nevím, jak želva nebo něco takového. Tvar želvy, výborně. Pucle možná by byly zajímavý. Pucle, super. No, já bych to dal jako hokejový puk. Kulatej, že by se jako dobře držel v ruce a neklouzal by. Normální kulatý nějaký, do dlaně. Co myslíte vy? Nevím, já bych ho nepoužíval. Kulatý si myslím, aby byl dobrý do dlaně, nebo i nějaký oválek třeba. Jestli vás naše produkty zaujaly, podívejte se na stránky natava.cz a sledujte nás na sociálních sítích.